den. Jmenuji se Petr Žabža a jsem senior makléřem u společnosti Patria Direct, jednoho z největších obchodníků s cennými papíry v České republice. Rád bych vás, všechny studenty vysokých škol, touto cestou pozval k jarnímu kolu již čtvrtého ročníku soutěže Patria Direct Stock Market Challenge. Soutěž probíhá na adrese www.campuschallenge.cz, kde můžete v prostředí interaktivní internetové obchodní platformy obchodovat akcie a opce na amerických a evropských burzách s virtuálním portfoliem ve výši 100 000 euro. Pro registraci může každý z vás využít tuto platformu, respektive přidružené aplikace po dobu 8 týdnů v tomto jarním semestru. Kolo začíná 11. března a končí 3. května. Majitelé třech nejvýkonnějších portfolií k 3. květnu letošního roku budou odměněni produkty od společnosti Apple a vítěz navíc získá vklad ve výši 20 000 korun na jeho reálný účet u společnosti Patria Direct. Projekt Patria Direct Market Challenge je nástrojem, jak můžete otestovat své znalosti, zkušenosti a analytické schopnosti v bezpečném prostředí virtuálního obchodování. Využijte svou šanci, těšíme se na vaši účast.